hledám kluka. Kluka, který by mě miloval. Jmenuji se Barbora. Pocházím z ČR. A chtěla bych kluka, který by mě opravdu miloval. Já vám tedy nejdřív řeknu něco o sobě. Nejdřív jsem chodila do mateřské školky. Tam mě měli všichni rádi. Dobře jsem prospívala. Potom jsem šla na základní školu. Tam mi to šlo taky. Potom jsem byla na střední škole a tam mě neměli rádi. Tak jsem šla na gymnázium. Tam jsem musela opakovat třetí ročník. Teď jsem ve čtvrtém. Ale ten třetí jsem opakovala proto, že jsem měla psychologické problémy. Já jsem těžce labilní. No. Mám ráda zvířátka. Doma mám šneky. Africké. Mám jich přes 200. Jmenujou se Ambrož, Perla, Atos, Amos, Portos, Micka, Blesk, no, Pjorun, no, a prostě jich mám hodně a každý má své jméno. A když už jich mám přes 200, tak je jím. Mám je ráda. Se smetanou, s česnekem, s chlebem, s bramborama. No i syrové, ale to je špatný, protože oni pak se hýbou v břiše. No, taky mám ráda koně a kočky. Doma mám 10 koček. Moje kočky nemají rády moje šneky. Ale to nevadí, protože já mám ráda oboje. No, já bych chtěla, ať ten je můj přítel, jakože ať mě má rád, jo, hlavně. Jako může to být i holka, to je úplně jedno, hlavně ať mě mají rádi. A můžou mít i hodně peněz, jako to by bylo fakt super, protože pak by mi mohli kupovat věci. Taky by bylo super, kdyby měli řidičák, protože já nemůžu řídit a nemám ráda MHD. To je městská hromadná doprava, víte? Tam to strašně smrdí. A jezdí tam fakt divní lidi. To je prostě úplně hrozné. Prostě hrozné. No. Takže by mě mohl všude vozit, nebo mohl. A taky jako vůbec mi jako je úplně jedno, jako kolik mu je, jako od 15 do 90 let, to je úplně v pohodě, hlavně ať mě miluje. No. A ještě něco třeba umím recitovat krásné básničky v angličtině. Vám jednu řeknu. Hop, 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 I am frog. I like water, I like hop. No, a to je asi tak všechno. Jako kdyby se vám to líbilo a chtěli byste být můj přítel nebo přítelkyně, tak mi napište na můj e-mail. Můj e-mail je milovnice ostrých nožů pomlčka vražetkyni @seznam.cz. Tak ahoj.